Prakticky v centru automobilového dění na Praze 5 objevíme přívoz, který představuje chvilkové odloučení od automobilového ruchu a zároveň nabízí pomoc nejen pěším. Řeč je o lince P3, spojící břehy Vltavy mezi Lihovarem, Císařskou loukou, respektive Veslařským ostrovem. Jejím provozovatelem je společnost Vitus Group, která sice nabízí spoustu lodiček a dalších plavidel k soukromé cestě a k pronájmu, P3 je ale jediný přívoz, který provozuje. Linka P3 poprvé vyplula 17. července roku 2007 v trase Lihovar – Veslařský ostrov. A od té doby se zde u Smíchova a Dvorců s ní můžeme setkat bez větších změn. My se nyní podíváme na její zastávky. Začneme na Lihovaru. Dostaneme se sem po cestě od ulice Strakonické, podél Veslařského klubu. Zároveň na tuto cestu plynule navazuje cyklostezka A1, vedoucí například až do Radutína. Kromě mola zde najdeme i půjčovnu lodiček. Nikoho nepřekvapí, že právě zde přes noc přivoz kotví. Ovšem zajímavostí je, že dříve stál v místech po mé pravici. Došlo ale ke změně a kvůli lepšímu přistávání a následnému odplouvání bylo vybráno místo kolmo k molu. Zastávka na Veslařském ostrově nám toho tolik nenabídne. Objevíme zde pouze molo, i když vlastně už ani to ne. Cestující se zde ani nemají kde schovat při nepřízni počasí, což ale stejně není takový problém, jelikož za nepříznivých povětrnostních podmínek přívoz stejně jako jinde nepluje. Dostaneme se sem potom pod stezce pro kola či pěší od zastávek Kublov či Dvorce, a to po překonání lávky. Když jsem mluvil o tom, že se P3 nedotkly žádné větší změny, jednu jsem vám přeci jen zatajil. Jako jedno z mnoha opatření v rámci oprav Barandovského mostu došlo k přetrasování přívozu do trasy Lihovar-Dvorce. A tak poslední přístaviště, které si dnes představíme, je to na Dvorcích, v těsné blízkosti Žlutých lázních. Tak, tady je. Lehce krklomnou cestu sem, ale hravě zvládnete díky navigačním cedlím z ulice. Takže, tudy. A tak jsme propluli představením linky P3, která se mohla honosit přívlastkem první bezbariérové linky přívozu v Praze. Její budoucnost je nejistá, no spíše naopak velmi jistá. Po dokončení stavby Dvoreckého mostu bude linka v této podobě zrušena a uzavře se tak její více než 15 let dlouhá plavba.